Maro, vydrž chvilku. No, takže Mara, zatím si vyzkouší, jak to funguje, jestli to moc klouže a tak dále. Kluci mi dochystají vyhrazené prostory a tyto pražáci dva vám ukážou, co dokážou na těchto čtyřkolkách. Na motorky nevím, že jo, je to hodně kluské. Další věc. Tam jsou taky návštěvníci, chtějí vás vidět. Nestráš, není to naposledy, neboj Veroniko, dá pozor. Tak pojď další, to je Veronika, jo? Těší mě, Aleš, ahoj. Ty máš dát, co máte dělat? Trenážený jízdy, jede!